Čau lidi, tady Lomaster a my zase jsme, a dneska to je tak trošku po dlouhší době nějaký vlog, dneska se s kamarádem, pozdrav do videa. Co? Pozdrav do videa. Jo, A dneska se vydáme do takového trošku lesa, když projde vlak lidi, tak prostě tady se zjíbe taková bytost. Ty bo, se od toho zlišťa za náma. Tady je kolo a půjdem pěšky. Já nechám se za tunelom. Ale to proleze tímhle. Aha. Půjdem směrem doleva, tudy. Půjdem tohle a tam je ještě jeden, tak tím to prolezem. Ale já nechám kolo aspoň tu. Nebo to je zase hodně, že napadne. Tak budíš chodat, a jsem si vidíte, lebo jdem do tunela. Počkajte, lidi, já se zapnu baterku, a to jsme něčeho poču. Aspoň trošku vidíme. Jo, tam si až dáš to kolo. Nervy za minutu. Ne, jsem se nedávej, protože kdyby jsme zdrhali, tak tady vlevo to, tady to bude blokovat. Tak tady někdo čumají, jsme bez tak, hej. Tady si ho ne. Ok. Když to toho točíš a... To bylo, když jsme nějaký pásky. Otče. Ale počkej, Když si koukneš, jak jsou fakt ale úplně retardovaně. Nedávají ani smysl, jsou ani do kola, ani do čtverce. To je. To je prostě. To je reálně, když bych jsem tady otajstí, tak takhle to je, takhle. Bo tam tý zádu, to je semka. To vypadá jak mašle. Ten tvar. To říkajte se na to, jo? Tu je jedna. Paska někde tu. Tu je jedna. Tam je další. Až tam to vzadě je další. A tu také. A tu tež. A i tady to je retardovaný pasky, to jsou. Mě nějak to podařilo, ale to jsem si dal srovnou boku. Prkno. Počkej, to tady přidělaný. Počkej, ale pojď sem, to je přidělaný. To je přidělaný. Hřbíkem. Ale proč by to někdo dělal? Jo, hřbíkem tady. Ale proč by to někdo dělal? Já nevím. Ne, mohlo to být možná, že možná na to jako třeba na kolo, no i když. No, ten by úplně neskákal na kolo, ale tak. Na kniho skákal, hej, určitě. A nebo ty, a ty pásky jsou takový fakt jako retardovaný. Počíme i tamhle. Jo, a to fakt připomíná tvar mašle. To se to podíváš, že je fakt tvar mašličky. Počkej. Ha? Tady nebyla na tři chvíli. Ty počkej, ale jak je... Tamhle další! Jo, tamhle... A tamhle další dvě? Kamu, what? Ty, ale kde se ji vzali a proč to retardovaně? Kde jsem ho? Počkej, to dělám si to podrobně. Musím A to jsou přetrhnuté. No, jsou. A kdyby to dělala policie, tak to nenechá takhle přetrhnutý. A když tak to odstraní potom. No ale... A kam se podělal to druhý, protože když si uvědomí, že tamhle je kus malej, no, který je druhý kus, tak mezi tímhle musela být ta páska obrovská, dlouhá. A to zase by to bylo takové retardovaně úplně. Myslím, že jako to je strašně retardovaně tady mezi. Hmm. Ale protože tady byly takové pásky, to by spíš uzavřeli kompletně kolem do... Tam je další. Hej, ale tak je cyberou. Hej, není to tam, kam jdeme, tak není tam, tak myslím, že jsou tam ty pásky náhodou. To je lidi, to je to, co jsou tady dále, no. Tady je ten tunel. Já vím, to je ten pásník, už se děje tam, ten zmrt. Počkej. Jestli jako tady někdy bude další tady páska. Další. No to je jedna, ale. Jestli někdy bude další, tak říkám, že to propletí a zebou se tam, kde kam jdeme. Ale zase se spadneš do ty druhé části.
co? Jo, to jsme nechápali kdysi, že jsme byli na Airsoft. Jsme hráli Airsoft. A to platu byla tam, to nevíš. Ale reálně, já bych si plešel tam tu druhou stranu, kam až ty pásky vejdou tam. To má díra. Já vím. Ovšem to je nebezpečný, je to malý průlez. Je to hodně malý a je to docela dálka. A jsem to riskovala, ten tunel. Jeho... Kámo, ne! Basovák, ale kámo! To je prokletý normálně, hej. Možná fakt si budou tam, kam jdeme. A oni, kámo, tak tam teda rozhodně nemohli bejt. Kámo, co to je? Oni jsou ještě po lese. A to nemůže být ani žádný, jakože pro nějaký ježdění na kole, nebo pro nějaký sportovce, nebo takhle. To je to, jak mi dávalo smysl, chápeš? Yes. To je další. Ale jsou prostě všude. Tam jsou dokonce i dvě vedle sebe. Tohle nemůže být ani prostě od policie udělaný. A když už by bylo, kámo, tam, what? To jsou tady nocí pásky. 4. Tady byla jedna a tady důle jsou 3. Hej, čula to, že 3 u sebe. A tady byla jenom jedna páska. Tady už nebylo takový množství. Budu se tohle. Hej, tady jsou ty budovy. No, jsou garaže. Kámo, on tady není plot. To není no, není tady nezvěř. Takže se můžeme třeba podpůřit. No. Ale ty pásky jsou hodně jako retardované, divné. Já tady ten tím like. Ale vydou k němu. Tady je nějaký hele, nějaký modrý. Hele, ale ten je hodně dlouhej. Tak to je nějaký modrý. Ty ale je mega dlouhej. To bude taky teda auta tady chodila jako dlouhý. Ano, a my jsme to vylezli. Ale jsme byli 4, kámo. Byli jsme 4 tehdy. Co je to pro vás? Je to dlouhé. Hej, já jsem tady trošku vysoupil. Já se podívám z hra. No, tak dám to sama. A to je na noc. A mě to už máš i prvá bota, protože mám rozjebanou. Protože jak jsem vždycky, pro nich jen takhle mě vstoupil, asi mě rozjebali. Tady jako takhle bokem. Děkujeme se všade. Ok, pokud tam ještě zbude. Vyšlo nahore. Ale ještě to teď vyšlo, že to už nedostaneme. To mě musíme rešat. Hej, tak... Protože to přejdem přes hore ještě. Okay. A zjistíme, jestli nejsou ještě někdy další. Jasný. Ale kámo, tady fakt tři nebyly předtím dole. Tak ty seš... to v křížtu. To jsou kopřivy. Tady to. Zvářci jdu v kopřivách a mám mu kopřivy rukama. Chápeš to, kámo? Kdy řekneš, že slámal kopřivy rukama, holejma? Ještě to tím? Jo, furt začím. Ovšem, tady to... A do prdele. Tady jsou normální keříčky, ale oni jsou mají tam s trnama. No, takže ty si toho nemůžeš chytnout. Jo, tady je to v pohodě. To se ale vyrvej docela. No, budu tomu i vyvěřit. No, ale tomu ti nevěř. Ty vole. Byl to jediná cesta. Jestli to urve. Já jsem dead, ty vole. No a to jsi já. Myslím, to ani dead. Ty lej. Udomá, že ten rok obecně. Už je to těžké se pro mě to... Jestli spadneš, tak mě vezmeš cestu. A hlavně... Jdu nahore. Takže vůbec jste nahore. Kámo, no malé, jsme tu potkali zrnku. Syrop srádu zrnka. Co? Nebo zrnka. Kde? Tam! Ty skákala takto.
Tam je další. Tam je další, vole. Co to je? Srnky to jsou. Ty vole. O to jde k nám. Co tady ve spíti? Já kulej se, ale oni jdu k nám. Já bych se držel kola, jako ale. No a kudy, jak se... Hej, musíme tady jít až tam, na kterou se semaforu. Protože já fakt jako nechci scházet. Tady se můžeme podívat, co se nám vás, tady jsou dole. Jinak, tady ten týdá. Ale počkej, tady to je nechod. A to ty srnky. Čujo, tam běží. Možná vyběhne ven. Je v tom křoví. Tamtom. Co? Tak vyprýšmem a tady to se běhnem dolů. Mě by to neschovalo, že tam jsou srnky. Tady to se běhnem dolů. Já to srnka šla kámo k nám, to jsem to viděl. Jo, to se nevyplatí, protože tam to, tam je... Aha, ta srnka předtím běžela k nám a, tam, ta, a teďkom taky šla za náma, že jo. Tady dělají ty pásky, ty. Ale kámo, reálně, proč jsou srnky? A proč šla jedna k nám? Jak jsi to viděl? Že šla do slova za náma. A taky šla za náma ta srnka. Kámo, ale ty pásky. Nedávno jsem tady byl s Davem. No, nebyli tady. Fakt tady nebyli. No, nebylo tam nic. Byli jsme tady asi před měsícem a nic tu nebylo. Ani před týdnem, než jsme tady jel... Ani před týdnem, než jsme tady jel vlakem. Tak srnky mohli prejít z tam toho velkého lesa taky u skaličanů. Ale chápeš, my mohli srnka tady se spásit, ale kámo, ty srnky mě znepokojilo. Prostě jen tak tady chodí prostě srnky za vámi. Ale viděl jsi, jak šla za náma, že jo, ta srnka? No, viděl jsi to, kámo, to tam. A to není normální chování srnky. No, ale tam byly dvě. Já vím. Tady naběžela srnka někam. Tož mi se hraje ještě víc. Že ta jedna šla sem. Kámo, reálně, že ta jedna srnka šla někam semka. Na bílou prděl. Já si za náma ta srnka nějaká rozběhne, tak já ti říkám, že vám... Hej, kámo, takhle, si za náma nějaká srnka rozběhne, tak ti říkám, že vám policii. Já jsem ty pásky zmizely. Ne. To je, jestli by zmizely. Ne, ale zase mi říkě... No, tohle teda... Počkej, tam byla nebo nebyla? Asi jo, protože toho jsme si nemohli všimnout, když nechci sebe. No ne, jo. No tak bych to, i bych to nereskoval, tak někde ta srnka zalezla. Když se pod tím osm na srnka, tak se poseru. Ty, kdybyste nechápali, tak my jsme úplně na začátku. Tam tady je už úplně poprvé taková lesa. Tady se ale to zase do kola. Zní to znovu. Hele, zkusíme to projít ještě zadem, protože my jsme to... Já bych šel kousopat tady, jestli to nemám uklošení. A šel bych tady u kolej spíš trošku blíž. A bych šel jakoby takhle tady trošku blíž kolej. Tak tam jsou srnky, další! Jo, tam jsou další. Ale kámo, co dělají? Kámo, co... Však, ale tady jak srnky žijou převážně v houštinách. V nízkých stromech. Hej, ale... Víš co, ta srnka klidně tady může vyběhnout tady. No. Může jít třeba kámo k tomu zahrad. Já, ale kámo chápu, že jako, a ty srnky, kámo, to jako není tak jako zvíře, že by se jako potulovalo takhle blízko města. To je zpráva, aha, zkusím. Většinou jsou v lese hlubokým. To tady je, takže čím. Víš co, já bych šel po kolejš trochu radši. To je jistě, ale aspoň se... Vlaka, protože si od nás tam nezlevo. Tak, tam je, jak bych ten řekl. Jinak, ale kolik je, kolik je? Hodin je jo. Po pátý. Pět a tady jede vlak. Takže ne, máme 20 minut. Či o půl jezdí vždycky vlak. O půl a v celou jezdí nákladní. Jo. Ale já bacha, protože tam je ten semafor, tak tam je taková budova. A tam to stráží jeden týpek. Já vím. Takže jestli nás uvidí, tak dostaneme sprcáno za to. Takže tam úplně jít nemůžeme, ale... Hmm. Ale chodí prostě... Tady je to docela malý les, chodí se... Hele, ještě mám... Návod do toho druhého, veď? Ještě mám nápad, jo, přijít takhle úplně dozadu. Úplně až tam, někam po těch kolejích, kam vidíme. Až tam do druhého lesa. Do toho druhého, jo. Tam potom, ale kámo zase jako reálně. Akorát, to bude mega daleko. A mega riskantní. Ale to taky hodně riskantní. Protože je časově náročný. A hlavně... A se pady nákladák, protože jako ježdí v celou, tak máme 20 minut.
Plus ještě pod sem. Plus ještě musíme jít kolo, tam chceme jít. Ne, nevím, to je zadělka, hej. Já jsem zpátky, už... tady to máš vyznačení. Ne, já, po, já bych ale vzal aspoň někam trošku tam, protože tady už se pak se nebude vrátit úplně. Budem. Jako jo, ale já bych ho vzal, kdyby bylo potřeba něco hodit po něčem. Chápeš, něco hodit, nebo se bránit něčím před něčím. Co se třeba asi běhne srnes, nebo nějaký jele, nebo chápeš něco? 15 minut, ještě nějaké. Hele, takže... Já vím, kudy, kam půjdem, když půjdem. Hele, když půjdeme tam. Ticha? Ticho. Co takový? Co takový? No. No, až moc, až moc. Bože, jak ten protokol, pojď mě pomoct, pojď. Ach jo. A nedoporučuji ti se takhle, když seš pár nějaký rychlej vlak. Tak uvidím, ale myslím se tak. Hele, jdem. Jdem protokol, jako první, pojď. Já s tím kolem byl problém, tak já jsem si tam kamkoliv, tam je to kolo, když jdem, když jdem, já vím, ale zase můžeme se tím třeba bránit, můžeme odjednat sedátko, můžeme něco zmlátit tím, když to. Můžeme se tím bránit. Hej, reálně, teď ti řekni, co paní dělá, když nás vyběhne srnec s parožím. Co? To je na stromech, ten se nejsou pomoci. Že je to jakoby těm kolejím, který... Ozem se vám hned. Oni pokračují, musíme vytáhli kolo tam z té díry. Jo. Ty? A jdem dál. Jo, ty to přišla. Kamerát, ty máš na kameru. Prost neukazuj mojí ksicht, jo, já jsem tady sama. Jo. Pohoda. No, takže teď jdeme tamhle na tu druhou stranu. Takže lidi se tak to daleko. Hlavně, že nás přijde vlak. Dostěji, ale pro, počkej, problém. Prostě most nemůžem přejít. Když se bude blížit buď celý nebo půle. Ten, co dáš? 46, máme 14 minut. No. Máme 14 minut. No. Na to dojít tam a zpátky. A ten vlak nejezdí vždycky přesně. Co? No ne, ne. A to je problém, že my jíme zase kolik pojede. A za druhé, tady můžeme skočit sem. Kam skočíš, živeš na můžu. Když jsi by byl dobrý, no. Mohli bysme udělat. Jakože by jsme měli kámoše, no. Nějakýho, mm-hmm. A on by byl na vlakové stanici, na tom, že jo, ve Skalici. Počkej, na vlakové stanici. On jako nějaký to nehlásí. No. Od vlastně jenom osobáky, že mě žijí těch dní. To je to málo dní. Pokud je to musí kamoši jít přeranovat, tak 14 minut. To je tady kam jdem. To je tady kam pak kolo neshodíme a snadla do lůži. Tam, ale já jsem tudy šel, já jsem tam proskoumal ten les. Já vím, že kolik tady bude, ale no. Bylo to spodní vrát, tam bylo to vrátu, ale to přešlo. A jo. Oranžová značí, že vlak možná... Dělej. Pojď na druhou stranu, pojď na druhou stranu. Dělej. Pojď. Oranžová neznačí, že jede. Já vím. Oranžová značí, že může jet. To prděle. Ale ne, že teď hned pojede. Takže tamhle to přijde ta srnka. Ale někde se na to slunce. Tamo. Hej, jdem. Pořád oranžová. Kámo, ne, počkej. Kámo, ale my tam nemáme kam utíct.
Jakože... Ale budem na mostě, že jo? A ten most je uzavřený. Takže jestli vylezem do mostu a právě pojedu ten vlak, vole, tak... Až po újdě, že ti mostem dopojde. Jsem afory i tamhle vzadu. Ne, ale to zvládnem, pojď. Ale i tamhle, já tam nevidím líp, takže... Teď je momentálně oranžová, cože... To může jet, ale nepojede nejště. Pokud tam není zelená, to znamená, že možná pojede něco. Ale není to prostě, jakože... Ale dokud tam není zelená, dobrý, ale semafory je tamhle, takže už se úplně... Jsem tam nevidět blbě. A tak přidávaj další, že tyhle půjde. Kamo, tady dojdem k tomu mostu a vrátíme se. Protože z toho mostu... A i když ne, já tady znám cestu. Z toho lesa tady můžeme vyjít jakoby vlevo. A okay. Čilu. To jde? Ne. Jo, jede! Do prdele. Pani, to mi dali žádat, že to můžu. Do prdele, rychle. Ne, ne, Alexi, pojď sem takhle. Já se tady takhle schovám, jo. Hej. Tady pojede vlak. Kokos, ty vole, mě to tady větralo normálně tyto, že jo, ty kole jsou špinavý a ono... Já vím, ale tady jsou není možný, není půla. 50. A dopravák jezdí jenom o půle. To prdele, chvilku počkejte. Jo, dobrý, jsme prvé, zpátky. Není půla. Jo, a já jsem tady samozřejmě v trnech, protože já, jak jsem vydal ten vlak, tak jsem hned tady se sklouznul přímo. Ale kámo, to nepřijení, vej, třeba pod vlakem. Ty vole, jo no! Kámo si tam, že je nás ubyště, tam ještě vlak brzdí. Když tam vytáhl, tam se mě fakt tu nad ním, ale před ním, ještě jako zákop připíš. Já jsem byl prostě tady zalezlý a tady jdu. Ty vole, já mám totálně dojebaný boty, na to mám do školy. Vej, a nebo ten vlak má fakt spoužení, jak jsme se o tom bavili. Ty, ale nebyla zelená, tak to viděl, byla oranžová. A oranžová znamená, že může jet. Oh, ne, já to mám všude v botách. Počkej, ale to znamená, že tady ještě další vlak. Já nevím ani. Počkej, ale musí další vlak. Hej, ale víš co, nechápu? Ona zase... Já si to takhle položím na koleje. To takhle bude další vlak, abyš to. Ještě ze kostelce vlak pojede. Z druhé strany? No. A jo, pravda, no. On musel čekat, že jo? No. Aby to, aby řekl mluvit, že z toho by cestující. Takže máme tak necelých 10 minut a znovu přeranovali. Ty vole, že bysme znovu museli to? Já, ale já to reálně nebudu tam ranovat, čunkol to je před náma. To? Ne, ranovat to nemůžem, je to před náma ještě moc. Vezmem jsem telefon, který není očividně stopnutý na hrabaně. Tak jdem k tomu semaforu. Vole. Prdele, co jsem to udělal? Dobrý. Ty ale kámo, to je hodně na piču, to nezmeš. Ty se ani neschováš moc. Tady schováš? No. Vlak, no, hej, já to říkal, jede! A jo, já jí to říkal, ty vole, pičo. To nesmí jen přidanou. Jdem sem, vole. Já to prolezu celý. Otačí ten vlak, otačí ten vlak, kámo, to vlak bude nepříjemný, jak svíňa. Hej, tak tam nejdem, vole. Tam. Druhý jede. Říkáš, že pojedou vždycky jezdit.
Dobrý, a teď máme čas. Teď poslední pokus, vole. Jestli uvidíme třetí vlak, vole, tak už to mrdám. Ty vole, dva vlaky. Ale kámo, tak nevím, že je chtěla. Ty píčo, to bylo hodně na randonku. Jo no, vole. Já jsem to chtěl kámo přelít a běžet tam, ale kolo. Nechat tady v hodně riskantní. Jako teď já jsem to vyhodnila. Ty vole! Hej, ale oni svítí na obou stranách červený a prostě on si jede, jak chce. Bude už, čo? Tady on další jet nemůže, že jo, další. No, teď už ne. No. Jako teďko vidíme dva slova. Dobrý, vole. Tak jdem, vole. Pojď, vem kolo. Jdem. Já jsem si říkal, že se bude hodit, co bylo? Teď mi kolo neměl, já jsem dávil jeho slova. A co jen, co kdyby odletěl šutra? Kdo nás zachrání, kolo. A mého. Hej, ale on tam brzdí. Budeme stáni sam. Jo. A už se nebude vracet. Protože že jo, to je zakázané. To musí dělat zelená. To je nějaký typek. Tam vzadu. Tohle ten les na snovaně chodí. Ne? Jo, dobrý, tak jdem. Tam se chodil tak, že tam nevím, jako já chodím. Dobrý. Ty vole. Kurva, to je problém. Jo. Já chtěl jít na Ukrajinu, do Černobylu, tohle. Už to nechá Ukrajina. Jo. No, hej, ale šup, na ten, ale, na ten... Hej, ale si výhle. Yes. Hej. Vole, tak... Hej, na ten modrý fakt nejdu, já budu tady prostě. Tak. A teď jsme na tom mostě. Tady se jdem dolů. Teď jsme... Tohle je tam další. Teď jsme na tom mostě, tady. Jo, tam jedou auta, aha, okej. Ty vole. Tak. Tak to byla. Oranžová. Tady když tak sjedem, vidí, tady se jdem dolů. Bílá, vole. Co? Bílá. Bílá to je zelená, ale to dá zkusit. To je jako slunce, zapojené, tak je oranžový. Počkej, zelená. Co? Zelená. Ne, to je bílá. Kámo, tady by to šlo včul se jít, nebo jestli jde tady, tak tady jde ještě z druhé strany jako toho. Hele, tady jsme chill, jestli uvidíme vlak, tak já to tady prostě ranuju vele dolů. No a nebo mě počuji, že to tady opřel. No, tak to bude. A teď nepojede. Teď nepojede. Já mám jako to ani jedné vůbec, když jsem nějaký interval od sebe. Minimálně 10 minut. No to tady 10 minut to se nepojede. Teď já vím, že se kolikrát stalo, že byl incident, že prostě jeli dvě nákladňáky za sebou, protože jeden jel jedný okolo, ale druhý jel asi nešla, chápeš? Když pak stalo, že někdo, když ještě přišel za vůbec, kam jdeme, protože jako tam už normálně jezdí... To je vlastně sňák a opravná. A jo, vlastně, jo. Musíme ho vyslat někoho na tečí na tou nechotačku. Ten modrý most. Jo. A tam jsem hezky chtěl mega jít. Jsem to udělal vstupo? Ne. Jsi tam? Kde? Dobrý. Vzadu svítí červená. Kde? Ty značky mám taky. A jo. No ale. Co to? Ty vole. To je fakt nějaká páteř. Ty píče, co to je? Můj, jestli si je tvák. A jo, jestli se jim můj bych zároveň. Ty vole. Co? A jo. Já už bylo hodně dávno. Ale vypadá to na malý dítě. Protože víš co, tohle je tady a tohle už je část synka, hlavy. To je synka. No, anebo. To je synka. Okay, chill. No, dva vlastně dráží proč, tak vypadají mladě na srnek. A nebo kočka nějaká velká. My tady máme teď taková kočka. My jsme tady našli tolik mrtvých koček.
Hele, tady, když to vylezem, tak jsme asi... Hele! Hele. Ne, tak jestli tady teď potkáme vlak, tak můžeme udělat tohle, tady rychle přeběhne na druhou stranu a tady jdem do toho. Hej, já půjdu radši na tyhle strany, jo? No, a vidíš, bílá. Ne, já jdu na ten modrej. Hele, ne, za něj ne. Tak půjdem na ten modrej, kouknem se z něj, kde to sakra jsme. A půjdem zpátky. Tyhle, já nevím. Hele, ale můžem teoreticky jít do toho lesa, protože tam je v čilu východ tamhle. Tyhle, já jdu přímo po kolejích. Jinak... A to přesně akorát stíháme. Stíháme dojít sem, tady to obejít. A to, já už pak musím domů. Jo. A to je zbytečně dlouhý, tady když za tím mostem, tady tím mostem projdeš a zabudíš doleva, tak tam seš. Tak tady nepůjdem. Musíme jít tam, musíme jít garáži na tím osítěm. Ne, to... Já to si tam se garáží. Garáže jsou víc vpravo. A jo, ok, tak jdeme. Ale za půl hodinu... Já bych tam radši nešel. Nevidím. Žíre. Jo? Žíře. Takhle strmky dokážou být i agresivní. No, vykážu, ale jestli mám to svým bojej. Ale tady tady v těch větších a hustších lesech no. Jsou ty bezdomovci a tady ty blbosti jsou tady strašej. V tamtom tam jsou jenom pásky, že? Chill, ale... Ty vole, to je slidně kejvou. To není dobře, ty pane. To je výhodný, já jsem chtěl dolet a tam musel stopy a tam nic, jo. Já už vím, že to je nějaké. Tak, tak musíme tady odbočit. Kam, furt jsme takovej. Furt se neporvám. My, no hej, jsi to trošku válečka. Já jsem měl poslala se svýho baráku, já jsem měl poslala se do lesa, já jsem měl poslala se do lesa. Jo, tamhle je východ vzadu, vidím světlo. Tamhle je možný barák nějaký. Vidíš, tam je další baná, jak jsem ti nevítal. A jo. A tady jo. To, když chodím ze školku, to je ten pavouček, pojď tady za mnou. To bych tam půjdu sám. Já jsem s tebou ve školce nebyl, takže já... Já vím, tam se tady nechom. 34 minut. Ale nějaká hodinková přesáčka by neuměla. No ne, ale hodinku nestíháme. Hodiny, tak točíme už 35 minut, takže... No. Pobíj se na mě, ať ti nešlo z bešlina. To má osmi. Ty vole, kudy, že to jdem?
Ne, tak. Tady jsi. Tak, ty. Dobrý, pořád jsme blízko toho mostu, dobře. Jo. Ty vole, kudy to jdem? Normálně, takže pak cesta. Dobrá. A mě důvěří. No, to nevím. Kulo? Kolo? A kolo nemám, takže... Jsem tady problém. Hele, teď jsem tady na pařezu. Můžu jít směrem po pařezu? Ne, to nedělej. To je pak hrozný hodcový. To takový střelí je... Ach to chill. Beru zkratku. Neberu! More, já jsem malé. Ty vole, tady je křoví jak debil! A tady jsou trny. Já jsem taky zkratkař, ty vole. Ale za tím příště půjdeš. Za tebou ne. Podívej se, jak jsem říkal, že dostala. Já se dostanu taky. Tady to jumpnu. Do prdele, já jsem tady uvíc. Vole. Když jsem právě byla tak vysoká. Kde to kurva jsme? Tady je ten baráček, vole. Co? Kde to kurva jsme? Tebe ne, help! Hej, kudy se dostaneme zpátky? Já ti ukážem. Au, až samozřejmě se tam. Kudy? Hele, já se potřebuji dostat zpátky tam, odkud jsme přišli, jo? Jakoby, víš, kudy? Kudy tím tunílkem. Na hlavní silnici, jo. Ne, no prostě tam, kudy jsme přišli. Ne. No u garáži máš, protože jo, ty si to nahoru. No. Okej, no. Jo, tak k garáži. Ty vole. Jo, tady je plot, takže tady to je veřejný pole, jo. Co? Že tohle je veřejný. Bože, jak to se školkou. No. Dobrý. A to, ale ty tvej, vole, a já, ty se miláš. Tak tady ta píčovina zasekaná. Tamo, tady to je plot. Jo, mají plot, takže tady to je oddělený. Ale ty nevíš, kudy tam přejdeš. Ty vole, já to vidím. Jo, tady tím lesem a dole. To vidím. Tady jsem byl sednou, tudy, co? Tudy. Tudy vidíš? Jo, já už vidím garáže. Jo, tak to tak chill. Hele, já chci vidět. Chci podívat, kde to jsme. Jo, tady. Jo, tady na druhé straně, jakoby. Aha, lol. Hej, já to vezmu tady, přestal na cestu. Pojď taky. Já už se, že to teď nějak moc nekomentujem, ale... Ty vole, Alexe, my jsme prošli celý les. Celé, jakože... No, dva. Tady jsou no ne, ale tam ten jsme prošli celý, ty no, tam byl dva. No taky ne, že tam zádu je.
Ty vole, tak jdem tudy. Jo. Tudy. Jo, tudy, dobrý. Co? Jo. Hej, tyve. Projdem to zpátky a už to ukončíme. Učíme 40 minut, takže jako docela bude konec. Ukončíme to na mostě. Jo, jo, jo. Tom legendárním. Ukončíme to. Máme jsme dva vlaky. Jo. Ach, ty vole, já jsem rád, že jsme to dokázali úspěšně prozkoumat a že nás nesetřeli ty vlaky jak pomazánku ze chleba, vole. Hej, kolik je hodin? 5:10. Tak já si mám pár jen znova. No. No. Já bych to rašnul, jakože se rozlídem, jestli žádný nejde. Tak bych to ránoval zpátky, odkud jsme přišli. A tak k tomu tunelu. Nejde. Nejde, nejde, dobrý. Yes. Projdem to sem. Ty prdele. Ty vole. Hej, ale u toho... Zajdu tvrdo hola, že jsi hodná přesvěřání, víš to? Jo. Hej, ten první. Hej, nebo projdem to tady a jsme víš kde. Jsme na mostě. No, pojď. No, ale jsem mega cítí zpátky. Hej, chill. Nic. Nějak. Dobrý. Pojď, to dáš. Kde? Kde? Jo, počkej, ne, já to nevidím. To černý. Jo, tohle. To je další srnka, co? Tohle to má nějak dlouhý krk. Já nevím jak, ale... To prdele. Ty mě za... Oh, já jsem si to vrazil do nohy. To prdele. Ty jsi musel jít tady tudy? Ty jsi musel brát to kolo. Ty jsi musel jít tady tudy? Kom jo? Já jsem taky prošel. No ano, tady. A ty ne. Jdu spolu. No. Ty vole, tady to za strom a tady. Elej. Ty vole, jaká píchačka byla. Oni už se znásilil za opíchu. Ty píchačko, dělej. Tady. Tady. Do prdele. Pojď, tady máš ještě ty dva. Počkej, musíš šrot, to dobrý, pojď. Tak, jeden, tady je to poslední, tak, dobrý. To už vytáhneš. Ty vole, že jsi mi prospal, to není možný, s kolem. Jo, tady teď půjdem doprava a jsme na mostě. Dobrý, tady už to znám, chill. A to možná ukončíme, hej. Jo. Yes. Tvoje je tak docela úspěšná prozkoumávačka, jakože prošli jsme les a půl, dalo by se říci. No, tady jsme taky neprošli celý. No. Tak, půlky. Hele, celý úplně ne, ale prošli jsme takovou tu základ, jakože takovou tu, no jo. To pak se říká další půlka, to je... Hele. A já to dáme i druhý part a to půjdeme tamhle dozadu. Jakože my jsme byli na té přední části toho lesa a nebyli jsme tam vzadu. Takže v druhém partu půjdeme dozadu. Let's go. Yes. Tak si pokusíme přežít dva vlaky na jednom místě. Tak dva. Ne. Takže někde je pod kolejma samozřejmě. Pod tím tunelem.
tunelu. Jo, takhle, jo. V tom to přežijeme. Dva vlaky. Ok, ale tam se budu muset vzít nějaké sladkosti. Tyhle, protože víš co, dva. Jo, protože oni jdou po sobě a kdyby tři, tak to bychom tam museli být hodně dlouho. A když jako můžem tam být hodinu. Víš co, já mám sladkosti dost, tak tam budem žrát a nad námi budou jezdit vlaky. No. A sdílej konější komentář, pozdějem na nápad na naši prvskou nálečku, vyberem a ten uděláme, protože to teda není, jeďte do Holandska, protože najde opuštěnej barák. Vyšlej po české, vyšlej po Kněžovhradském kraji. Královéhradském kraji. A ačkou někdo. No, tak jeďte tady, tak jeďte do náchoda, počkejte se rouketu a já. Ok. Chápeš prostě. Jo, to ukončíme, to ukončíme. Že? No. A míru. A out. OK, takže... Že mi nezále tady loučím z toho krásného mostu. A zatím... A zatím... Čau!